ty pičo. Kurva, ty vole, Lojtku. Ty pičo, nahrazník. Jeď! Ty krávo, to je čůra. Ty pičo. Ty vole. Ty vole. Ty krávo. Ty vole. Ty pičo. Mám to tam, ty vole. Mám mediální hvězda, ty vole. Ale Tomáš, já musím jet. Jo, rovnou sem, jo, ty vole. To je, vole, bojovník docela. Se ani nezahřeje, ty vole, a už jede na kopec, ty vole. Ten to nedá, vole. Jako dává to statečně teda. Ale máš ho zpátky. Sučku nám. Pičový zpráva. Tak to je adreso, že? Ty vole! Oktávka na jedno použití, ty vole! Yeah.
Ještě! Ale je v píči. Cože? Ty krávo! To si děláš prdě! Ty si vězdit nechtěl, no! Amno! To si uhni, vole! Tohle už nepojede, ty už jsme. To už asi určitě nepojede!
Takže by to byla nějaká škoda takovýho sráče. No, budem tahat. Protože ty myslíš. Ale má to jako chudí očela. A toto asi nevyráběli.